Ve chvíli, kdy nás čeká nějaká větší životní změna, tak máme velmi často pocit, že se to nepodaří. Bojíme se toho, máme z toho strach. A v takovou chvíli je dobré si uvědomit, co nás drží na tom místě, v té naší obrovské komfortní bublině, z které je velmi těžké vystoupit ven a někam se pohnout. Uvědomme si, o čem to je, z čeho ten strach pramení. Náš mozek je zvyklý na určité věci. Je plný nějakých přesvědčení, máme určité návyky, nějaká schémata, na který prostě jsme zvyklí, že je děláme pořád dokola a už se nemusíme na ně soustředit. Nemusíme tomu věnovat až tak velkou pozornost, protože to děláme zcela automaticky. A je jasné, že každá změna od nás bude chtít mnohem větší nasazení, mnohem víc energie, mnohem víc síly. A protože my si to podprahově uvědomujeme, že to, co nás čeká, nás prostě zkrátka to úsilí bude stát, tak se tomu bráníme zuby nechty. Takže vždycky, když mi lidé říkají, že chtějí dojít do určitého cíle, splnit si sen anebo přání, tak jim říkám, zastavte se na chvíli a to přání naporcujte na malinkaté dílky a potom krok za krokem k němu můžete směřovat. Protože vy, když uděláte každý den nějaký malinký krůček, tak se určitě v tom dlouhodobějším kontextu ke svému přání posunete. Ale když budete pořád stát na místě, budete zavřeni v té své bublině, nebudete se posouvat nikam a budete jenom skrz tu její průhlednou stěnu koukat na ten cíl, tak se neposunete nikam. Takže pokud vás teď nějaká životní změna čeká, tak ji neodkládejte, naporcujte ji opravdu na malinkaté specifické krůčky a vydejte se na cestu. Mějte se krásně.